Jako první jsem si vybrala laboratoř, která skutečně na fakultě patří k těm úplně nejvíc atraktivním. Když se rozhlédnete kolem, to je úplně jak z Hollywoodu. Je to nádhera. Já se trošku bojím, že kdybych se tady něčeho dotkla, že začnou lítat hromy blesky, ale nebojte se. I když o laboratoři si ještě budeme za chviličku povídat, teď bych chtěla přivítat pana profesora Jaroslava Knápka. Dobrý den. Dobrý den. Který je vedoucím katedry ekonomiky, manažerství a humanitních věd. Vy jste odborníkem na ekonomiku energie. Pane profesore, jaké výzvy teď má před sebou Česká republika v tom vašem oboru? Já teda jako laik tuším, že velké, ale z vašeho pohledu odborníka? Tak Česká republika stojí teď před celou řadou výzev, počínaje s tím, že chceme skončit využívání uhlí. Naše uhelné elektrárny stále ještě vyrábějí velké množství elektřiny na bázi spalování tuzemského hnědého uhlí. Totéž se týká českého teplárenství, 40% domácností. Teď je zrovna zima, je všude sníh, je pod nulou, takže jsme rádi, že máme teplo z teplárenství, takže naše teplárny ze 40% nás také zásobují na bázi spalování uhlí. Řešíme otázku zvyšování podílu obnovitelných zdrojů energie, řešíme otázky zvyšování energetické účinnosti, úspor energie a v neposlední řadě budeme se muset vypořádat s celou řadou změn kompletně restrukturalizujících energetiku jako odvětví. A samozřejmě jsme součástí Evropské unie, takže i nás se týká záměr Evropské unie, definovaný jako takzvaný Green Deal, do roku 2050 dosáhnout klimatické neutrality Evropské unie jako regionu. Takže všechno tohleto před náma stojí a musíme za pochodu řešit velkou řadu věcí. A jednou z těch věcí, kterou musíme také řešit, že všechny tyhle ty strukturální změny musí mít někdo provádět. My potřebujeme, a energetika stojí vlastně před takovou generační obnovou, my potřebujeme velké množství kvalitně vzdělaných mladých lidí, kteří budou spolu v sobě spojovat nejenom dobrou technickou znalost, ale samozřejmě musí chápat i ekonomickou podstatu těch věcí, environmentální dopady. A nová energetika, a to je jedna z dalších výzev, stojí před digitalizací, před masivním nasazením informačních technologií. A tohle to všecko musí mít někdo dělat. Takže energetika je odvětví plné výzev pro mladé lidi a samozřejmě bude nabízet řadu zajímavých nových pozic. Pane profesore, to byla úplná výzva pro naše studenty, pro vás možná, co nás sledujete. Třeba jste teprve na střední škole, zvažujete, máte zájem o technické obory plus třeba tu ekonomiku. Tak co by takový student z vašeho pohledu měl mít, aby se v tom oboru mohl pohybovat a třeba uspěl? Tak jak jsem říkal, energetika obsahuje nebo vyžaduje spoustu odborností. Takže pokud někdo se chce orientovat opravdu technicky, chce navrhovat sítě, chce navrhovat implementaci digitálních technologií, informatické aplikace, chce se pohybovat v oblasti třeba inteligentního měření, aby jsme jako koneční spotřebitelé měli nové informace, jak řídit své chytré domácnosti, jak šetřit za elektřinu. To je jedna z možností. Někoho jiného zase může zajímat spíše řídit energetiku jako odvětví, pracovat třeba na energetickém regulačním úřadu nebo na ministerstvu průmyslu a obchodu, které je odpovědné za energetiku jako celek, tak tam samozřejmě také využije solidní technický základ, že když něco řídím, tak bych tomu měl především rozumět. Ale samozřejmě pak tomu musím rozumět i třeba z hlediska ekonomiky, environmentálních dopadů. Někdo jiný může zase preferovat nebo více se orientovat do té oblasti ekologie, takže ministerstvo životního prostředí zase má gesci v oblasti obnovitelných zdrojů energie, vypisuje řadu podpůrných programů a konec konců energetické podniky také budou vyžadovat velké množství lidí, kteří nebudou mít jenom ty technické znalosti, jak jsem se zmiňoval, ale bude po nich vyžadováno, aby kombinovali ty znalosti. A myslím si, že Elektrotechnická fakulta ČVUT je právě tou správnou institucí, kde těm studentům umíme dát základní technické znalosti, umíme jim k tomu dát právě i ty informatické dovednosti, ekonomické dovednosti a konec konců, když se budou chtít už ze začátku své profesní kariéry profilovat jako ti, co to budou řídit, to je také velmi zajímavá pozice, tak jim k tomu umíme přidat i vlastně ty znalosti, které souvisí s řízením lidí, s řízením pracovních kolektivů. I toto tady umíme na technické škole. Mně napadá, pane profesore, kdybyste v sobě cítil, že byste se tomuto oboru chtěl věnovat, vzpomenete si? Vzpomenu se na to velmi dobře a vzpomenu si také na to, jak je to nelehké
rozhodování. Já jsem původem byl klasický slaboprourař, takový ten bastlíř, který s pájkou v ruce si pájel zesilovače. Fungoval jsem v rámci IFI klubu, takže mojí první velkou prací byl zesilovač Transiva TV40, barevné hudby a tak dále. Ale když jsem přišel na elektrotechnickou fakultu, už je to bohužel pár pátků, tak jsem zjistil, že energetika, a já jsem od začátku studoval ekonomiku energetiky, je pro mě zajímavá v tom smyslu, že tam mohu studovat daleko širší zaměření, různé obory a průnik těch oborů. Energetika není jenom o těchto velmi zajímavých věcích, o vysokonapěťové laboratoři a o tom, jak se tady dají vyrobit blesky nebo k čemu to vlastně všechno je, ale energetika je i o spoustě slaboproudých aplikací, o ekonomice, o řízení a to je to, co mě na tom právě zajímalo. A v praxi na vysoké škole nebo když děláme třeba smluvní výzkum nebo spolupracujeme s průmyslovými podniky, s energetickými firmami, tak ty úlohy, které řešíme, jsou různorodé, pokaždé trochu jiné a to je na tom právě to zajímavé. Energetika přináší spoustu nových výzev. Vlastně za celý svůj profesní život se neustále setkávám s tím, že na jednu stranu zůstávají platné pořád ty samé věci, třeba Kirchhoffovy zákony nebo Ohmův zákon. To se naštěstí nedá přehlasovat někde v parlamentu, ale na druhou stranu přicházejí neustále nové technologie, nové výzvy, nové cíle a to je právě na tomto zajímavé. Jak moc ty nové technologie hrajou roli? Protože to je věc, která určitě mladou generaci velmi zajímá. Tak ty vlastně to, co vlastně před náma stojí, kompletní restrukturalizace energetiky, třeba ty cíle v oblasti dekarbonizace, i když třeba úplně nevíme, jaká cesta do toho roku 2050 bude, tak se zdá, že ta cesta už je, nebo ten cíl už je definovaný. A bez těch nových technologií, bez úplně nových myšlenek, bez nasazení masivních akumulačních technologií, které vlastně v současnosti nevyužíváme, například ukládání přebytečné elektřiny z větrných a slunečních elektráren do vodíku pomocí elektrolýzy nebo jakékoliv jiné technologie, kterou třeba teď zkoušíme jenom v laboratorním měřítku, nebo masivní nasazení řízení sítí, masivní nasazení inteligentního měření, zakomponování nás jako těch konečných spotřebitelů, jako důležitého článku, tak abychom třeba byli schopni nebo i ochotni, to je také o té ochotě a o motivaci, změnit třeba svoje chování, změnit profil spotřeby a aby jsme byli třeba i motivováni si udělat fotovoltaické články na střeše, nebo instalovat nová zařízení, nebo přemýšlet prostě o změně svého chování, tak tohle to všechno bez nových technologií absolutně nebude možné dosáhnout toho cíle. V současnosti se diskutuje spousta konceptů, jak dosáhnout vlastně dekarbonizace a co ta restrukturalizace energetiky znamená. A když se podíváte vlastně do těch obecných diskuzí, které jsou v současnosti na jednu stranu docela dost teoretické, na druhou stranu za jedno desetiletí, možná maximálně za dvě desetiletí, to pravděpodobně bude normální denní realita, tak najednou zjistíte, že vlastně všechno bude úplně jinak. Hovoříme o buď přímé elektrifikaci nebo nepřímé elektrifikaci sektoru spotřeby a řada technologií, tak jak je známe v současné době, pravděpodobně už nebudou a budou úplně jiné technologie a s tím souvisí zase řada dalších zajímavých úloh. Někdy se tomu říká sociální akceptovatelnost těch technologií. Hovoříme o internetu věcí, o smart solution, o chytrých řešeních, o chytrých budovách a tak dál. To je strašně hezké a pro nás techniky, moje manželka, která také vystudovala naší elektrofakultu, občas mi říká, ty to bereš jako hračku. Ano, dobře, já to beru trošku jako hračku a mám k tomu, řekněme, úzký vztah, nebo vím, o čem to je, ale nesmíme také zapomínat, že vlastně všechny ty technologie budou používat lidé, v uvozovkách obyčejní lidé a musíme vlastně ty technologie také chápat z pohledu implementovatelnosti, že s tím někdo bude potom fungovat. A když hovoříme o inteligentním měření, tak si musíme položit také jednoduchou otázku, k čemu to tomu obyčejnému konečnému spotřebiteli bude. Bude s tím umět pracovat? Budeme mu to umět vysvětlit? Nebo
spíš, jak mu to máme vysvětlit, jak to máme celé koncipovat, aby to bylo takzvaně handy a easy, jak se říká, aby jsme to prostě uměli udělat, aby to prostě fungovalo, aby to nepřinášelo problémy v denním životě. Konec konců s různými informačními systémy bojujeme dnes a denně. Určitě jsou dělány a navrhovány v plné odpovědnosti, ale zase na druhou stranu, aspoň je to moje zkušenost, že občas třeba nepochopím tu logiku, jak to celé funguje, a pak se s tím trápím. A konec konců nesmíme také zapomínat na řadu lidí, třeba na naše starší spoluobčany, kteří samozřejmě třeba nemají ten smartphone a asi si přes ten chytrý mobil nedokáží jako se řídit, vytápění a tak dále. Takže ty technologie musí být robustní, musí chápat i vlastně sociální dimenzi, vlastně aplikace všech těch technologií. A to je docela taky zajímavá oblast, která se tady čím dál tím víc v oblasti energetiky bude prosazovat. Takže i je to nejenom technika, nejenom ekologie, nejenom ekonomika, nejenom informatika, ale i vlastně sociální dimenze implementace všech těch změn v energetice, které nás čekají. Takže všechno tady je úplně nové a je tady řada krásných, zajímavých možností. Mě ještě trošku napadá, jestli byste neměli vyučovat vizionářství, protože přece jenom musíte hodně koukat do té budoucnosti. Nebo je to pro vás jenom technická záležitost, ten proces toho vývoje? Občas, když mám čas a hovořím se studenty, tak rád zařazuji do své přednášky takovou jednoduchou tezi, že energetika je o třech časových konstantách. Ta první, to je otázka vteřin. A to, když nezvládneme, tak tam to tady všecko zhasne a pak to budeme dávat docela dost dlouho do pořádku. Konec konců, minulý pátek 8. ledna Evropa byla tak pěkně na hraně něčeho podobného z mnoha různých důvodů. Ta druhá konstanta, ta se týká, řekněme, otázky 5 až 10 let, možná i více, když chceme něco postavit v oblasti energetiky, ať už se bude jednat o vysokonapěťové vedení, které nám bude z mořského pobřeží přenášet elektrickou energii někam do prostředka Evropy, tak vězte, že to určitě nepostavíme ani za rok, ani za dva, ani za 5 a pravděpodobně ani za 10 let to tady nebude. No a pak, když se bavíme o té třetí časové konstantě, tak ta souvisí už hodně s ekonomikou, s efektivností vůbec celého toho záměru a tam se bavíme o 40, 50, možná i 60 letech. Takže energetika je vlastně strašně krátké časové hledisko, pak nějak průměrně dlouhé, no a pak konec konců je to o mnoha dekádách a v energetice musíme předjímat vlastně vývoj na hodně dopředu. Já se tady dovolím uvést jeden takový jednoduchý příklad. V prosinci uhelná komise navrhla vládě České republiky ukončit využívání uhlí k roku 2038. Nevíme, jak vláda rozhodne, to ani není tak důležité, ale konec konců s tím souvisí transformace teplárenství. Takže teplárenství samozřejmě teď stojí před výzvou, uhlí časem nebude, ale co je ještě daleko větší, tak to je ekonomický tlak, který vzniká neustále rostoucí cenou emisních povolenek, takže to teplo by bylo čím dál tím víc drahé, až by bylo neakceptovatelné pro nás jako konečné spotřebitele. Takže teplárny samozřejmě se rozhodly, nebo celý ten sektor, že musí projít kompletní transformací. A i když se rozhodne teď, nebo odpovědní majitelé těch teplárenských podniků teď, tak povolovací řízení, než se připraví projekty, tak můžeme začít reálně přemýšlet někdy o roce 2025. Možná, když to všechno půjde dobře, že se začnou dělat na základě současného dnešního rozhodnutí modernizační nebo transformační investice, které možná dokončíme někdy v roce 2030, ale určitě ne všechny a ještě se to potáhne někam do roku 2035. No já jsem si právě jako laik říkala, jediný, co když jsem slyšela tuhletu zprávu o těch zdrojích, jestli to stihneme. Z vašeho pohledu ano, ne, jenom stručná odpověď. Já si myslím, že tady není o ano nebo ne, my to musíme stihnout. Dobře. A ani tak si myslím, že to není otázka techniky nebo nějakého rozhodnutí, ale je tady prostá otázka ekonomického tlaku. A já mám v kanceláři skleněnou kouli, kdybyste byli u mě v kanceláři, tak
častá otázka, jak často ji používám. No někdy ji musím používat, protože samozřejmě vývoj energetiky je spojen s mnoha neurčitostmi, s mnoha riziky, ale čím jsem si téměř jist, že neustále poroste tlak na snižování emisí skleníkových plynů, emisí CO2, neustále poroste cena emisních povolenek a ta vlastně to vyřídí daleko líp ten ekonomický tlak, než nějaké vládní rozhodnutí nebo cokoliv. Takže můj osobní předpoklad je, s výjimkou některých uhelných elektráren, které pravděpodobně z ekonomického důvodu doběhnou někdy okolo tohoto toho roku, tak v řadě oblastí to uhlí začne dobíhat mnohem rychleji. A nezapomeňme, že se to týká i nás jako konečných spotřebitelů. I to je energetika, nejenom ta velká elektrárny, sítě, ale i vlastně ta malá, jako z pohledu nás koncových spotřebitelů. A cirka ještě stále 300 000 českých domácností využívá uhlí pro lokální vytápění. A to je taky úkol, který tady stojí před českou energetikou, by to tak úplně v kontextu velkých elektráren, rozvodů, elektřiny, obnovitelných zdrojů energie, fotovoltaiky, větrné elektrárny úplně nevnímáme, ale to je jeden z dalších úkolů, který souvisí s regulací, s nastavením pravidel a to je zase zajímavá úloha pro řadu absolventů, kteří když teď nastoupí na fakultu, tak přesně budou vystudováni v tom okamžiku, kdy to bude opravdu velký hot topic a kdy bude optimální, když někdo, kdo bude řídit celý tento proces i z hlediska těch malých konečných spotřebitelů, bude znát energetiku, bude znát ekonomiku, bude znát ekologické dopady, bude znát i třeba nějaké informační systémy, systémy řízení a konec konců behaviorální aspekty těch konečných spotřebitelů také bude dobré znát. Pane profesore, moje první otázka byla, jaké jsou výzvy před Českou republikou. Teď byla krásná výzva od vás směrem ke studentům, proč by měli u vás studovat. A já věřím, že kromě toho tématu, který jsme krásně s váma rozebrali, to je i třeba ta vaše křišťálová koule, protože tu jen tak někde nemají. Moc krát děkuju za příjemné povídání, povídala bych ještě dál, ale my se přesuneme zase do dalších laboratoří a k dalším profesorům. Takže moc krát děkuju za váš čas a brzy na viděnou. A já děkuji za oslovení a doufám, že s řadou studentů se tady potkám, ne ze studenty, ale my je chápeme jako budoucí kolegy, jako naše partnery, takže těším se na spolupráci s vámi, kteří se rozhodnete studovat u nás na Elektrotechnické fakultě. Děkuji.